Nacházíme se v obci Šidbořice. My jsme si tento pozemek vybrali z toho důvodu, že jsme bydleli s manželem v Brně, chtěli jsme se přestěhovat, chtěli jsme stavět dům své pomocí. Pro naši stavbu jsme si vybrali dodavatele Itong, z Divo Itong. Konkrétně jsme vlastně od nich volili kompletně celý systém, to znamená obvodové zdivo, příčky, veškeré pojící materiály, schodiště, i strop, střechu. Ten důvod, proč jsme si zvolili toto zdivo, bylo i mimo jiné kvůli střeše, kvůli střešnímu systému od Itongu, který vlastně se v létě nepřehřívá, má dobré teplní vlastnosti, což tady na Jižní Moravě jsme potřebovali pro naši stavbu. S produkty od Itongu se nám pracovalo velmi dobře, vlastně všechny byly opatřeny návodem. Další služby, které jsme využili od Itongu, bylo vlastně založení rohu Itongmistrem i pozdější konzultace s Itongmistrem, který nám vlastně pomohl a poradil, jak tu stavbu stavět dále. Největší výhodu ve zvolení toho materiálu od Itongu spatřuju hlavně v tom, že jsme mohli celou stavbu zvládnout s manželem sami ve dvou, a to od základu až po střechu, a to bylo hlavně díky tomu, že se s materiálem pracovalo snadno a jednoduše.